Tak, ahoj lidi, já jsem Honza, zdravím vás a dnes se nacházíme v Mohelnici v autokempu Morava na srazu japonských aut, letošním ročník 2024. A dnes tady máme jedinečnou možnost znovu si zrecenzovat tento klenot Subaru Solterra ve vrcholné top výbavě Executive Plus. A za tuto příležitost bych moc rád poděkoval opět panu Petrovi Lucovi z Trendcaru z Olomouce, z autosalonu. A kdo si pamatujete mé loňské video, kdy jsem loni v únoru točil svoji první recenzi na tohle auto, tento vůz, tak jsem tam říkal, že Solterra má 3 stupně výbavy. Comfort, Executive a Executive Plus. A právě zde dnes máme možnost prohlídnout si tu top výbavu Executive Plus, která se od předchozích výbav liší v pár detailech. Například tyhle 20-palcové kola oproti 18-palcovým na stupni komfort. Dále panoramatická střecha prosklená. Ukážu vám ji takhle zevnitř. Jak vidíte, hezky, fajně prosklená. Jo, samozřejmě možnost je si kdykoliv zatáhnout. Elektricky si zatáhnout roletku, není problém. Tak, ale jelikož je teplo, tak to otevřeme. Zní to trochu jak Robertek, ale co už. Tak a co vám ještě můžu ukázat? Ukážu vám ještě kufr elektricky otevíratelný, ale tak ten už jsem vám ukazoval minule. Tak a jelikož je to auto přímo z autosalonu, tak samozřejmě nesmí chybět reklamní prospekty, magazíny. A je to auto, které má najeté 5000 km. Ano, slyšíte správně, 5000 km. A je to v celkové hodnotě, česká cena tohoto stupně výbavy je 1 700 000. A právě za tohle bych moc rád panu Lucovi poděkoval, že mi dal důvěru a že mi věří, že mu auto nenabourám. Ano, samozřejmě auto má havarijní pojištění, ale i tak takhle si aspoň ušetříme veškeré nepříjemnosti. Tak a kdo se trochu víc orientuje v elektroautech, tak kromě zadního kufru moderní elektromobily, například Tesla, má i přední kufr, takzvaný Frank. Ale zde, jak vidíte, žádný Frank nemáme. Nachází se zde pouze jeden z elektromotorů, říkám schválně jeden z elektromotorů z dílny Toyoty. Druhý elektromotor potom máme na zadní nápravě. Jelikož je to Subaru, tak samozřejmě musí být pohon AVD, symmetrical, čili pohon na všechna kola. Co dál? Celkový výkon tohoto elektroauta je 160 kW, takže 80 kW na přední i zadní nápravu. Součet je 160 kW. 218 koní, tuším. Potom, co se týká dojezdu, tak dojezd je nějakých 350 km při plně nabité baterce. Samozřejmě záleží na počasí, ale tohle se nijak extra neliší od spalovacích aut, kdy máme zimu, když je zima, mrzne, tak samozřejmě auto má mnohem větší odpor, hřičí vzduch, takže více topíme a auto má logicky větší spotřebu.
Totéž platí i zde. Baterka v podlaze má nominální hodnotu 71,4 kWh v hrubém stavu a v čistém je to nějakých 64 kWh. Čili rozdíl mezi těmito dvěma hodnotami je takzvaný buffer, který baterku chrání před úplným vybitím do nuly nebo naopak plným nabitím do 100%. Ve skutečnosti ani jedna hodnota není skutečná. Pořád tam je nějaká rezerva, kdy například, nevím, jestli se někdo v tomhle jestli se v tom nějak orientujete, někdo, ale nedávný test Subaru Solterra ukázal, že i když má auto na palubním počítači 0%, tak pořád je schopno ujet ještě dalších 40 km. Ano, slyšíte správně, dalších 40 km k nejbližší nabíječce. Takže tak. Co vám můžu ještě ukázat, tak ještě nabíjecí port. Ten jsem tuším minule neukazoval. Takže takhle jednoduše odklepneme. Zde vidíte standard CCS 2, jo, už jsem si vzpomněl, pardon, furt se mi to plete se Shademem. Takže evropský standard CCS 2, jo, poznáte to i podle konektoru. A co se týká nabíjecí křivky, tak auto je schopno stejnosměrným proudem nabíjet 11 kW. Počkat, teď se mi plete střídavý a stejnosměrný proud, takže stejnosměrný je AC, tuším, a střídavý je DC. Teď možná melu kraviny, ale nevím z hlavy teďka, jak to přesně je. Možná je to opačně, za to se když tak předem omlouvám. Ale každopádně AC nabíjení už i Solterra umí 11 kW nabít. A je to právě kvůli tomu, říkám to schválně, jelikož na webových stránkách Subaru.cz v záložce Solterra v produktovém listě je pořád napsané, že Solterra má jednofázovou palubní nabíječku o rychlosti 7 kW, což platilo do roku 2022, ale modely od roku 2023 a výš už jsou vybavené třífázovou palubní nabíječkou o rychlosti dobíjení 11 kW. No a co se týká DC nabíjení, jo, už jsem si vzpomněl, DC je stejnosměrný proud a AC je střídavý proud. Ano, už je to tak, už se omlouvám, už jsem si vzpomněl. Takže co se týká stejnosměrného proudu DC nabíjení, tak auto zvládá rychlost až 150 kW. Což samozřejmě není trvalý efekt, je potřeba počítat s nějakými ztrátami. Jo, a i s nabíjecí křivkou, která maxima dosahuje někde mezi 40 až 50%. Potom už nabíjecí křivka klesá. Takže tak, no, to by bylo jenom takhle v rychlosti. Chtěl jsem vám to pouze ukázat a vlastně upgradeovat své starší video z loňska, kdy loni v únoru v Olomouci u Globusu jsem točil své první video o Solterře Comfort. Tak právě dnes zde máme možnost natočit si Solterru v nejvyšší výbavě Executive Plus. V celkové nebo za českou cenu 1 700 000. Ano, slyšíte správně, 1 700 000 je česká cena tohoto klenotu. Takže tímto bych se asi rozloučil. Myslím, že to je tak nějak vše.
A možná ještě drobný poznatek na závěr. Já být majitelem Soltery, tak určitě bych si vybral Dark Blue Mica barvu. Určitě bych dal do laku tyhle ty plastové lemy, zadní i ten přední. Možná už jste někdo viděli nějaké fotky. Tohle to celé bych zalakoval. A co se týká možná i toho bočního prahu, jo, dát to prostě ten přední a zadní lem, ten boční práh a asi i ten zadní difuzor. Tohle celé bych dal do stejné barvy, jako je odstín, ale říkám, schválně bych si vybral odstín Dark Blue Mica. A asi víte proč, ti, co mě znají, tak asi budou vědět. Kvůli tomu, že bych to chtěl dát do stejného konceptu, jako mám teď svoji imprezu. To znamená 20-palcová kola, nějaké pěkné paprskové, hlavně zlaté ozety. A na to potom nějaký hezký polep souhvězdí Plejády Subaru. A garantuju vám, že nikdo by potom by na první pohled netypoval, že se jedná o elektromobil. Samozřejmě znalci by to okamžitě poznali podle této zkratky, ale ti neznalí by nevěděli na první pohled, že se jedná o elektro. Už to mám takhle vymyšlené delší dobu, ale bohužel cenovka je daná a lováky nejsou, takže bohužel, no. Dobré, já se teda loučím, mějte se fajně, užívejte života, radujte se, smějte se, množte se a já se loučím a doufám, že zas někdy budu moct si něco hezkého natočit, nějaké pěkné subárko a klidně i spalovací, říkám to znovu, já se spalovacím vozům nebráním, ba naopak. Sám jsem majitelem 2litrové Imprezy v sedanu, atmosférické GX. Takže znovu to říkám, ať si každý vybere sám, co uzná za vhodné, jo? Ať už je to benzín, nafta, elektro, hybrid, plyn, LPGčko nebo CNG. Já se tomu nebráním a samozřejmě respektuju názor nebo rozhodnutí ostatních. Jo, takže tak. Dobré, mějte se fajně a zatím ahoj.